Ahoj rybáři a rybářky, mám tady broly Thunder 60 od firmy Chyť a pust. Broly bylo vyvíjeno primárně pro jednoho rybáře a je ze 100% nepromokavého vodivodpudivého materiálu s vodním sloupcem 5000. Brolíčko má deštníkovou konstrukci, kterou oceníte při špatných povětrnostních podmínkách. Broly má šířku 250 cm, dílku 260 a na výšku má 125 cm. Váží 10,6 kg. Broly se dodává s předním panelem, který je odnímatelný. Můžete ho využít i při krátkých vycházkách při nepříznivém počasí, kde se vejdou dvě rybářská křesílka vedle sebe. Do zadní části broly se dá umístit standardní rybářský lehátko. V zadní části brolička je i ventilační okénko, který slouží k cirkulaci vzduchu v letních měsících. V přední části jsou umístěny pásky na pruty, jak z jedné strany, tak i z druhé. Broly je dodáváno se 4 teleskopickými tyčemi pro lepší vyšponování. V předním panelu je broly opatřeno i moskytiérou. Broly Thunder 60 můžete objednávat na www.chyťapust.cz anebo osobně na prodejně na Rokycanské 64 v Plzni.